Ahoj, ahoj, já doufám, že to zvládneme při tady tomhle světle, protože my jsme teďka přijeli z Děčína. Byli jsme u Kájových rodičů, byli jsme domluveni na návštěvě, že jsme tam z toho taky nebyli. Ale předtím jsme jeli se podívat jenom jakoby do oby, protože my jako scháníme stromek. Já měla tady takový ten bílej strom, leta nějaký dvě, tři, možná nevím jak dlouho. Ale chtěla jsem změnu z toho důvodu, že už mi přijde, že ten bílej strom vzhledem k té zelené stěně a tak, že se sem prostě vůbec jako nehodí. Takže by to chtěl nový stromeček a furt jsme tak jako váhali, který nebo kde ho pořídit, aby zase nestál milion, protože nebudem si nic říkat, dneska už stromy stojí třeba i 5000 a vejš. Záleží na tom, jaký samozřejmě chcete. Hele, nebudu vám kecat, mně se třeba líbí takový ty jako ala 3D, který už mají v sobě zabudovaný ty světla. Ale teď se mi za to prostě tyhle ty peníze rávat jako nechce. I když teda musím říct, že v tom oby mě překvapily, protože mě docela pěkný výběr. Měly i tyhle ty s těma světýlkama, takže jako třeba ty pro vás, to scháníte něco takového. A my jsme tam teda šli pro ten jeden tip, co nám našel Martin, což mu děkuju, protože nás zachránil. A hele, 180 cm, prostě umělej stromek, je to nějaká jedle asi. A stál asi 500 pade, takže za mě úplně jako ideální. Do té tisícovky jsem si říkala, že bychom se jako mohli vejít, takže jsem ráda, že jsme ho fakt vzali. Nakonec, nejdřív to vypadalo, že se na to vykašlem teďka a že uvidíme ještě, ale nakonec jsme ho vzali. Takže máme stromek, no a rovnou jsme teda udělali hon i na to, že nějaký jako ozdoby. My jsme teda v tom obě rovnou vzali, protože nás tam zaujala tady zlatou hvězdu. Protože mě by se líbilo, aby ten strom byl permanentně jenom jako zelená se zlatou, maximálně třeba nějaká červená, uvidíme, jak to bude vypadat. Ale taková ta prostě klasika, jo, úplně jako jednoduchá. Já vím, že mám ty moje různé ulítlý ozdoby, ale tentokrát od nich jako opustím asi. Uvidíme, jak to bude časem potom, ale ten letos to prostě chceme jinak. Takže takovouhle krásnou hvězdu, jestli stála něco kolem třeba, já nevím, 60 korun max. Asi rovnou jsme tam i obybrali tyhle ty háčky na ozdoby, jich tam pade a pade. Ty vyšly za docela dobrou cenu, podle mě něco kolem 20. A toť vše, protože jsem nakonec říkala, hele, půjdeme se kouknout vedle do Actionu. Protože vím, že tam měli jako velký sady ozdob za pěknou cenu. Oni i v tom obě měli, ale byli jako na to, co už vím o těch nějakých cenách, jako drahý. Jo? Takže jsem si říkala, že kouknem vedle. No a udělali jsme dobře, protože v Actionu mají takovýhle tyhle velký sady ozdob, různý barvy, takže pokud scháníte ještě nějaký jiný barvičky, tak je tam mají. Takže jsme brali tyhle ty zlatý a já, jestli abych nekecala, myslím, že 299. Tady ta velká sada. A je jich tam 100. 100 kusů. Oni i dole někde možná mají, jo, tady jsou i taky ty provázky, ale na to já nevím, jak na to máte nervy, já na to nemám nervy. Takže proto naštěstí máme ty háčky. Takže takovýhle krásný zlatý. No a potom jsem ještě vzali takový mix. Jsou takový bronzovo-zlatý, aby to nebylo jenom jednotvárný, takže ty se nám líbily. A k tomu jsme tam ještě pobrali takovýhle větší kouličky, ta stála 25 korun jedna. Tak to mě je taky ten různovýběr, to můžete vybírat z různých velikostí, tvarů, různě třpitivých a tak, takže jsme tam vzali 4 tyhle. Do toho, ať se to pořádně třpití blejská, takový tyhle ty, jak tomu říct, řetězy. A mají na sobě teda ty hvězdičky a tohle myslím stálo, ty vado, teďka myslím, že buď 20 nebo 30 korun, jedno z toho, jo? A má to 270 cm, oni tomu říkají girlanda, jo? Takže girlandy jsme vzali takhle dvě zlatý a dvě i červený, kdyby náhodou. Uvidíme, jak to bude vypadat, jo? Takže tak a jo, a samozřejmě nesmí chybět malý baterky, protože máme spoustu věcí na baterečky.
No a ještě jsme tam brali nějaký balící papíry, ty tam mají asi za 27 korun, to jsou nějaký s perničkama, s hvězdičkama a tak. Jo a ještě, aby to bylo echt vánoční, no to je sice hnusný, ale vždycky hrozně hezky to vypadá a jsou to tyhle ty vánoční tyčky, jo, takže to jsme vzali taky. Takže to by bylo v actionu. No a my jsme potřebovali i dodat, jo, ještě bych zapomněla, to tam měli za pár korun, asi za 30. Tuhle tu srandu, jsou to takový ty camfrňovský věšací na výzdobu, na zeď kamkoliv, takže já to mám hlavně kvůli výzdobě do školy. Takže tak. No, a pak jsme byli ještě v DM-ku, protože Guglánek potřeboval nějaký zase masíčka, takže jsem jí tam brala tu její klasiku. Že jsem jí zkusila vzít tady něco takovýhle holky, nějaký salámečky, uvidíme. Kuřecí játra, plátky. Neodolala jsem tady tomu balícímu papíru, který má vzor sněhuláčku. Ten se mi moc líbil, takže ten jsem tam vzala. A měla jsem štígro, protože jsem hrozně chtěla papírový sáčky na svačinu, ze kterých se dělají hvězdy velký na pověšení. Pokud to znáte, tak to znáte, jestli ne, můžu vám to najít. Hele, tady to mám, akorát jsem to ukazovala Kájovou mamče. Jsou to taky ty hvězdy, vy na sebe vlastně nalepíte třeba 8 nebo 10 těch sáčků, aby to vypadalo hezky, aby to bylo bohatý. Vystřihnete nějaký, jako nalepíte to na sebe, uděláte takový téčko vždycky, aby byla jakoby ta část jako oddělovatelná. A no a máte z toho hvězdu. Vystřihnete nějaký vzor, pak to rozděláte a je to krásný, vypadá to hezky. Je to takový úplně jako easy. Na to akorát pak potřebujete tyhle ty sáčky, oni je tam měli, tohle je 80 kusů v tom jednom balení, asi za 30 korun, jestli se nepletu. Takže jsem vzala dvoje. A co ještě? Jo, čaje jsme vzali, protože já miluji černý čaj, už došel, tak tady je ten klasika bio. A ještě jsme zkusili vzít tady na ten apple cinnamon od TK, ne, protože taky ten klasický vánoční čaj. No a nejvíc roztomilou věc ever, ani jsem k tomu nečuchala, jenom jsem viděla to balení, sprcháč. A voní krásně. Sakra, jak to voní? Co to voní? Let's cozy, dream duše, da duchten. Tyva, to co to je za vůně? Mě to úplně něco připomíná. Krémový sprchový gel. No. Něco krémovýho, jo. No, hele, prostě je krásný, jo. Takovýhle vánoční, třeba někomu do balíčku. Tak, a ještě jsem tam brala Herkules a ty hvězdy. Naštěstí tohle v DM-ku taky mají. Jo. Takže jsem si říkala, jo, a ještě v DM-ku můžu vám dát tipa. Mají tam, měli to u pokladny tady u nás, 50 kusů, taky tyhle ty háčky, pokud potřebujete a nemáte nervy taky na ty různý camfrňousy, tak 50 kusů za asi 2 do 10 korun? Do 10 korun, jestli se nepletu. Opravdu až mě to zarazilo, takže jsem tam vzala dvoje, takovýhle stříbrný měli jenom. Takže máme zlatý i stříbrný. A tak. Ještě jsem byla tak akční, že jsem teďka rychlé, protože máme dělaný hvězdy z 3D tiskárny, vám ji ukážu. Tiskneme takovýhle 3D hvězdy, nebo 3D, na 3D tiskárně tiskneme tyhle ty hvězdičky, které jsou takhle na pověšení. Jsou krásný, mě se strašně líbí, mám z nich obrovskou radost. Dokonce už jsem se donutila nebo naučila tisknout i já, takže vždycky to opálím, ošulím, znova zapnu a už to jede. Tady ta hvězdička se dělá nějaký 2 hodiny. A já jsem měla dole takový to jako králičí pletivo. Já se přijdu, že budu rozmazená na tom videu. Nevím. No, prostě králičí pletivo. A nastříkala jsem ho teďka zlatou barvou. A chci na to pletivo, tak ho jako zmuchlám, zavěsit v různých vejškách právě ty hvězdy a pověsím to ze schodů. Takže tak. No a ještě použijem ty hvězdičky i na vánoční strom, který budeme mít právě na ty vánoční trhy, které nás čekají v pátek, takže je toho strašně moc, ale mám z nich radost, takže takovýhle hvězdičky, takže jako takový vánoční haul zase pro vás, protože opravdu pokud scháníte cokoliv nějaký ozdoby a věci vánoční, běžte do toho actionu, pokud ho máte, protože fakt tam mají jako za dobrý ceny skvělý kusy a i jako velký balení.
Měli tam i červený, do stříbrná, do růžová, takže opravdu si vyberete. No, to je všechno. Já se jdu nějak trošku sklidnit a my asi jdeme zdobit stromeček. Ahojky, já vás zdravím u pokračování tohohle vlogu. A jelikož my jsme teďka přijeli opět s actionu, tak já bych řekla, že tohle bude takový jako action vánoční haul. A rozhodně tady mám to zase ukazovat, protože jsem dostala nějaký předčasný penízky třeba i k svátku nebo poukázku a tak. Tak jsme se rozhodli, že jdem do actionu. Hlavně ještě důvod, protože já jsem měla za úkol pořídit do školy na školní strom právě nějaký ozdoby a světla, takže jsem tam jela permanentně hlavně nejdřív proto, takže jsem v klidu koupila to, odnesla jsem si to do auta a pak jsme se věnovali našemu nákupu a myslím, že jsme se mu věnovali velice dobře, takže mám rozhodně co vám ukázat. První co, my jsme vlastně zjistili, že jsme koupili ten strom, že máme nedostatečné množství světýlek. Já jsem totiž chtěla jako opravdu mít dost světel, tudíž jsem se rozhodla, že musíme pořídit nový světla. Rozhodla jsem se pro tu teplou žlutou a v actionu jsme brali tady tenhle ten paklík, který stál nějak kolem 200-300 a je toho nějakých dohromady 10 metrů, z toho je 5-metrová dokonce i ta šňůra. Já si myslím, oni to píšou, že to je indoor i outdoor, to znamená venkovní i vnitřní. Takže jsme vzali tyhle ty klasický světýlka v tomhletom paklíku. To je první věc. Já se tady musím nejdřív přitáhnout jednu tašku, pak budu hrabat z druhé tašky. Druhá věc, protože jsem prostě magor a dělají mi věci i radost, co se týče práce a protože chci mít i k dispozici věci, které jinde třeba bych neměla, tak si prostě některé ty věci kupuju prostě sama, protože mi to dělá i tak radost. Že když s těma dětma pak něco tvoříme a já na to mám ty věci, které na to chci mít, tak mě to těší. Jinak já se omlouvám za světlo. Asi budu mít tady jako takovou svatozář zvláštní, ale je večer nebo večer, no je 16:30, ale je tma jak v pytli, že jo. A já jsem v kuchyni, jo. Takže ještě se vrátím tady k tomu. A počkej, ještě jsem zapomněla, sorry, já přeskakuju úplně. Ale mají ještě v actionu geniální věc a to je tohle. Je to takovejhle kruh, který vy nandáte nahoře na tom stromku a pak máte vlastně dolů takhle ty světýlka. 100, kolik to má? Necelý 2 metry to má. Jo, a je to vlastně kotouč a vy takhle máte ty světýlka i svěšený. Což se mi velice líbí, je to taky zase indoor-outdoor a tohle to stálo podle mě 160 korun. Ani ne, možná. Tak to tady máme dokonce dva. Nevím, jestli jsou oba pro nás, ale máme dva. Tak a teď se vrátím k těm školním věcem. A oni tady mají docela fakt jako pěkný výběr v tom actionu i jako různých právě výtvarných pomůcek a tak. A já už jsem si tam jednou dvě barvy tyhle ty brala a jsou to tyhle ty velký barvy. A oni mají asi za 49 korun a já jsem tenkrát brala černou a bílou, což jsou takový jako nejvíc univerzální. A tentokrát jsem si řekla, udělám si radost k svátku. Koupila jsem takhle ještě modrou, takovouhle krásnou červenou a zelenou. Samozřejmě mají tam ještě těch odstínů spoustu, jestli jsem koukala na růžovou, ale tu jsem si teda nevzala a tak třeba příště zase budu to postupně takhle nějak dobírat. Protože my třeba když s dětma kreslíme nějaký velký plochy, když si to jako vymyslím a dostanu nějakou velkou plochu a možnost to dělat, tak s těma těma barvami to jako pecka, jo, takže prostě barvičky, jo, takže takovýhle krásný barvičky a jsou super, jako pokud scháníte nějaký takovýhle barvy, tak tyhle ty tuby jsou jako výborný, jo, i ta bílá krásně kreje, teď jsme dělali s tím toho Olafa, toho musíme dokončit velkýho,
Takže paráda. Tak, neodešla jsem bez omáček. Vzala jsem rovnou dvě, do zásoby bylo Vánoce. Takže my tady máme jednu, to je čerstvě načata, a dvě, jo. Protože prostě, ježiš, já tu cibulovou to mohla žrát furt, takže fakt já ji úplně miluju. Už jsem minule říkala, že miluju ty Arizona čaje, takže jsem si tentokrát vzala plechovku. Tady toho klasického zelený čaj s medem. Miluju tenhle ten bílej čaj s borůvkou a nevím čím, ale je tam blueberry, takže borůvka. A tenhle ten zase je tam teda med a broskev. Jo, úplně ňamka. Ňamka, když si chci pochutnat na něčím dobrým k pití, tak jdu po tomhle. Tak, já tam beru vždycky i ty perličky na vovonění prádla. A tentokrát jsem tam teda vzala, neměly ty moje růžový. Asi jsou vykoupený prostě, jo? A měly tam tyhle. Ty jsem ještě neměla. Takovýhle velký balení to je, zelený. Na 27 praní píšu, je to Megapack a Blooming Freshness. Jsou to nějaký květy, třeba příjemně to voní. A já to tam prostě vždycky dávám do té pračky, takže ty jsem tam brala, myslím si, že něco kolem stovky. Vzala jsem si i do zásoby tady tohleto menší baleníčko, to stojí asi kolem dvacky, těch velkých odličováků. No, mám na pečíno, jo, protože my zase v rámci těch našich vánočních trhů, tak jsme jako se domluvili jako učitele, že prostě napečeme, uděláme nějaký ňamky, co si rodiče budou moci dát a za nějakou dobrovolnou úplatu. A já jako na to nemám teď absolutně čas, jo. Já už také nestíhám ani videa na to, že ještě tohle. Takže jsem napekla. Napekla jsem stromečky. Já úplně miluju tady tyhle ty... Jsem teďka nedávno ukazovala totiž Kajovi video. A nějaká Američanka určitě. A oni, jakmile jsou třeba ty svátky různý, tak oni mají k tomu vždycky i ty různé sladkosti a tyhle věci. Má to i ty obaly a prostě já jsem na ty obaly a líbivý věci. Ale my tohle to nemáme prostě, jako sem tam něco, ale hrozně málo toho máme, jo. Takže když třeba v tom actionu já pak objevím takovýhle stromečky, prostě, který vypadá jako vánoční stromeček, tak se mi to hrozně líbí a má to ještě i ten obal, jo. Takže to jsem prostě vzala. Takže stromečky, pak hrozně dobrý jsou i tyhle ty tyčky. A pak jsem vzala ještě takovýhle jako cakes, jako... Co to říct? No prostě jako cakes, prostě takový sušenky nebo bochánečky, jo? Ale jako vždycky aspoň jedno si takhle necháme my a zbytek prostě beru do školy, že jsem jako napekla, jo? Tak, pak jsem ještě tady vzala tyhle ty Milka bombonky Oreo, čoko. Pak mě tam zaujaly tyhle ty crunchies, což jsou taky kuličky, bílá, černá, klasická čokoláda. Neodešla jsem v les slaných cashew, ty miluju. Tak, Kájovi tady deodorantík straight, aby měl, protože jsem třeba zjistila, že mu nějak dochází. Tohle jsem si už chtěla dát do auta, nějak jsem to nezvládla. Voňky do auta měly takhle dvě a naprosto božsky to voní už přes ten pytlik. Jabko z kořice, prostě klasika, jo. A vypadá to i hezky, hele. Je takový třeba dárek pro někoho, kdo prostě jezdí autem. A já to mám ráda, že to v tom autě voní. Takže z toho jsem byla nadšená. Tak, ještě tady máme něco dobrého. Jo, dodala jsem tady tyhle ty čokohrudky s těma arašídama. Ale jako vzali jsme toho tentokrát dost, protože prostě... Proč ne? Proč ne? Malý Bounty, milou kokosové věci. A Kája tam ještě vybral tady tyhle ty... My jsme to vždycky kupovali v Itálii, tyhle ty tortína. Taky tyhle ty bochánky, čoko. Oni mají i občas taky, nebo občas, i v actionu mají ty rolky. Takže i rolky jsme občas brali. Tak, jdeme dál. Nekončí to. Folie na laminování, teďka nedávno jsem si laminovala takový krásný vánoční karty s anglickýma slovíčkama do třídy. Takže tak, ještě tady máme něco čokoládového. Tady tohle ty čokočipsy, ty jsou taky skvělý. Pokud máte rádi čokoládu, tak tohle to je mňam. Tak, nějaký ještě papírenský věci. Zase tady tyhle ty štítky na balíčky, to já vždycky beru za 8,90. Miluju tady tuhle tu pásku, je to vlastně jako lepidlo v pásce.
Jako když máte ty bělítka, tak tady máte prostě lepící pásku, 22 korun, myslím. Brala jsem tam i dva vteřináky, to se nestratí. Permanentní fixy, balíček mě za taky pěknou cenu. Potom jsem i chtěla, ať mám tyhle ty oboustranný lepicí pásky, takovou slabší a silnější. Zase kolem 10 korun, takže úplně super. Tak, výtvarkáři se nezapřou. Kolíčko není nikdy dost, tyhle ty dřevěný jsou skvělý, mají tam taky za pár korun. Takže paráda. Jo, potom jsem neodolala, chci si zkusit dát do telefonu tady tu věcičku. Je to takovej ten držák, kdy k tomu máte ten pro vás, že to nosíte prostě jako přes rameno, a protože já jsem prostě neustále mobilní, tak jsem si říkala, že bych chtěla zkusit si to na ten telefon tohle dát. Uvidíme, co to vydrží. Je to taková tady ta plastová věcička, kterou tam zastrčíte a jakoby vlastně za to vaše pouzdro a máte k tomu tenhle ten pro vás. Myslím taky 25 korun, což si myslím, že není vůbec špatný. Tak, a ještě kajík se tam přihodil, Kinder Chocolate, vidíte to ještě, to jsem ani nevěděla, co se tam ještě přihodil. Tak, masky. Tentokrát jsem se i utrhla s maskama, takže klasika, co miluju, tyhle ty jsou prostě úplně topka v actionu. Už uvidíte, berte, a nejvíc mám oblíbenou tady tu vajíčkovou, pak mají kaviár a laníš. Ty jsou prostě geniální, ty masky. Stejně geniální i tady ta zlatá. Miluju. A pak jsem vzala tady to trio. Já už jsem od nich, myslím, měla, ale nejsem si jistá, jestli jsem měla tyhle ty stejný. Je to takhle jako propolis, peptic a niacinamid. Zvládla jsem to říct, je to dobrý. Tak, potom do zásoby, až bude únor, jo. Taky já jsem magor, lidi. Tak měli tyhle ty očička se srdíčkama. Takže třeba pro nějaký skřítky nebo něco prostě. Jo? Blázen. Protože furt někomu počuju ve škole gumu dětem, tak se mi vždycky ztratí, jo? Protože mi to někdo zapomene vrátit a já na to zapomenu, že jsem to půjčila, takže jsem si koupila dvě gumy. Pak velký. Baterky. Potom jsem teda neodolala a vzala jsem si tady tohleto krásný balení těch šumivek do koupele. A je to neroli a sladký pomeranč. Potom je to jako švestka, sandalový dřevo a vanilka a kokos. A je to moc hezký balení. A měli ještě červenou variantu, takže pokud byste pro někoho chtěli, kdo má rád koupele a šumivky, tak to tam mají taky. Pastu na zuby, není potřeba nějak asi komentovat, a samozřejmě ještě, aby těch věcí nebylo málo, tak jsem se tam vzala takovýhle ještě akrylový barvičky. Taky hezký barvy, ty jo, koukám teďka. Takový neopiklý. Veridian. O, pozor, to se musím pak podívat. Nebo teď se podívám, hele. Kouknem na to spolu. Takovýhle krásný barvy. Vermilion, Cobalt Blue, Ultramarine Blue, Subgreen, Viridian, Burnt Sienna, Burnt Umber. Takovýhle krásný barvičky, takže tyhle jako temperky. A potom ještě i pastelový barvy, respektive pastelový jako křídy. To tak ještě rozbalím. No, to nebude vidět. No, prostě pastelový jako křídy, takovýhle. To se prostě nestratí, jo, protože já jsem ještě vždycky taková, že něco si vymyslím na ty děti a tak stejně radši vezmu i ty věci sebou, kdyby to náhodou neměli, jo, takže tak. No a poslední věc, který jsem neodolala, tak je prosím pěkně tadle dóza vánoční. Je to dóza prostě, takováhle. A je krásná, vypadá prostě jako koulička vánoční, má tam i ten vzor a je takováhle hezká, asi 170 korun. Koukala jsem i na nějakou svítivou vesničku, ale nakonec jsem se rozhodla tady pro dózu, protože je moc pěkná, takže taky případně seženete tam. No, já to teďka budu muset všechno uklidit. Taková inspirace pro vás, pokud byste nevěděli, co pořizovat, tak v
tom actionu mají všechno. My jsme to tam procházeli několikrát, pro boha. A protože jsme ještě scháněli, jo, pokladničku, že jsem neměla do školy, tak si ji tam pak nechám, protože to se hodí, když vybírám prachy od dětí. A teďka na ty trhy potřebujeme, takže jsem ráda, že jsem ji tam sehnala. Takovouhle ještě vám ukážu, jo, teda. Takovouhle obří, pěknou. Takže jako leková pokladnička, takže to tam měli taky. Ale měli ještě takovou malinko, říkám, to ne, to my určitě vybereme víc peněz. takže tak. No, takže to by bylo všecko. A já si myslím, vzhledem k nějaké délce, že si tohleto bude stačit na taky pěkný vánoční action haul. A snad se vám bude líbit, určitě mi dejte vědět. A schválně dejte třeba vědět, za co teďka utrácíte vy, nebo co kupujete, nebo jestli už máte nakoupený dárky. A jak prožíváte tohle předvánoční období, a budu jedině ráda. No a my se zase brzo uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a pa, pa.